Pivovarnické muzeum v objektu pivovaru v Litovli vzniklo už před 30 lety jako první svého druhu na Moravě. O jeho vybudování až do současné podoby, mimořádné svým komplexním pojetím i rozsahem, se zasloužil dnes už emeritní litovelský sládek Miroslav Koutek. Na jednom místě je zmapován celý vývoj vaření piva od prvopočátku až do nedávné minulosti. Zlatavý mok se v Litovli vařil už od 13. století, napřed v právovárečných domech, později v měšťanském pivovaru, ten byl ale pod německou správou. Až roku 1893 vznikl v Litovli ryze český vlastenecký rolnický akciový pivovar se sladovnou. Němci pak už nemohli diktovat místním rolníkům výkupní ceny surovin a český pivovar v konečném důsledku vyhrál Čechům v Litovli i volby. Expozice je členěna podle technologie výroby piva. Od sladovny přes varnu k vašení uvařené mladiny ve spilce až po zrání v ležáckém sklepě. Do největšího dřevěného ležáckého sudu o objemu 60 hektolitrů mohou návštěvníci i vstoupit. Jedna část je věnována bednářství, vidění jsou i transportní sudy, 200-litrový takzvaný tuplák, po něm hekťák, půlka, čtvrtka, štěně a nakonec nejmenší kotě, asi na 12 litrů. Další přibližuje vývoj typů u závěrů, stáčení do lahví i jak to bývalo v hospodách. Třeba, že svého času stával u výčepu pivní tlakostroj. Hostinský musel napřed zatočit velkým kolem a vzdušníkem vytlačit pivo ze sklepa do pípy. Teprve pak ho mohl čepovat do sklenic. Právě z toho vzniklo úsloví natoč mi pivo. S bohatou historií pivovaru je spojen i náš nejslavnější zápasník Gustav Frištenský. V Litovli žil a za manželku měl dceru jeho prvního sládka. Pivovarnické muzeum je součástí prohlídkové trasy, při které si mohou návštěvníci prohlédnout celý zdejší provoz. A kdo chce, může si tady v minimálním množství dokonce pivo i uvařit. Dnešní soutěžní otázka zní, kterého roku vznikl v Litovli rolnický akciový pivovar se sladovnou. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 22. března. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.